Ty vole, nelez na mě sráči, ti říkám, ty vole. Na mě si nepřijdeš, vole. No, vole. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadat dobře můžete, i když budete makat třeba doma. Ne teda u mě doma, jo? U sebe doma klidně. Nebo prostě kdekoliv, kohokoliv doma, mě to jedno. Prostě, že můžete vypadat dobře, i když budete makat doma. No. Dnešní video bude takový trošku speciálnější, protože jak můžete vidět z názvu tady toho videa, tak už je to týden, co na mě útočí, ty vole, ten zastraný koronavirus, a tady v tom videu uvidíte, jak se mu bráním, jak jsem se mu ubránil nebo neubránil, jak to vlastně celý dopadlo. Prošel jsem si takovým nějakým tím procesem ohledně tady té situace, ale nebude to jenom kecací video, pocvičte si se mnou i záda a ramena, protože mám teďko na řadě, a zároveň, protože musím Vítkovi ukázat, jak může cvičit záda i doma, protože jak můžete vědět, asi už jste si to asi všimli, že řada z vás zavřeli ty fitka, takže zavřeli i Vítkovi a teďko vymýšlí, jak cvičit doma. Takže popláceli jsme nějaký petky, naplnili nějaký kanistry s vodou a odcvičíme si dneska takový krátký trénink. No a potom vám povím, jak to všechno teda dopadlo. Pohodlně se usaďte, vemte si nějaký cvičební náčiní, pěkný tílko, dobrý slipy a jdeme na to. Tady to video vlastně natáčím, je ten, že já kvůli tomu, že jsem se setkal prostě s osobou, setkal jsem se s člověkem, který byl pozitivní na ten covid, to znamená, že je nakažený teďko tady tou nemocí, tak samozřejmě já jsem se dostal kvůli tomu do karantény. No a protože spousta z vás se do tady té situace ještě nedostala a dá se očekávat, že spousta z vás se do té situace stejný jako já dostane, tak bych byl rád, abyste viděli, jak to vlastně funguje, jak to teď momentálně chodí, čím si musíte projít, čím si nemusíte projít a jaký vlastně opatření kolem vás se potom budou točit. Takže já jsem natočil nějakých pár dní teda tady z té mojí karantény a uvidíme potom, jak to vlastně se mnou dopadlo. Takže předtím, než o tom začneme teda mluvit tady o tom, tak protože už je to v podstatě týden, co takhle tu karanténu jakoby mám, teďko je to přesně týden v podstatě, no 6 dní asi, no, nebo něco takového. Tak než o tom začnu ale mluvit teda samozřejmě, tak je potřeba něco taky zacvičit, protože samozřejmě i když jsem teďko doma v té karanténě, tak pro mě se nic nemění, já prostě cvičím doma, takže dneska mám na řadě záda a ramena. Zároveň jsme se bavili s Vítkem, kterýmu teda zavřeli ty fitka, jako spoustě z vás, tak jsme se bavili o tom, jak doma může cvičit záda, protože ty záda to je jedna z nejkomplikovanějších partií, který co vymyslet prostě doma, pokud doma nemáte hrazdu. Takže já jsem poplácal ty petky, mohli se to vidět už pradávno úplně v některých z mých prvních videích, jak jsem ještě s Vlastimilem ty vole plácel a lepil dohromady ty petky. A takhle jsem si vyrobil nějaký domácí jednoručky, aby jsem prostě mohl něco odcvičit prostě doma, i když ty činky nemám, teď už teda nějaký mám, ale pořád cvičím i tady s tím, protože se mi nechce furt přehazovat ty kotouče, takže se to prostě hodí. Takže vyběžte rychle do krámu, než vám je zavřou, a kupte si třeba dva balíky nějaký vody, vole. To máte, vole, 6 flašek po 2 litrech, to máte 12 kg jednu jednoručku klidně, takže dá se s tím vymyslet spousta věcí potom. My se dneska podíváme teda na záda ramena, záda s těma jednoručkama takovýhle plácanýma a ty ramena samozřejmě s posilovací gumou a s těma petkama takhle. No, takže to je tak, takže Vítku, mrkni na to, aspoň budeš vidět, jak to můžeš odcvičit doma teda. A i vy ostatní, jak to můžete zmáknout doma, protože i když vám ty fitka zavřeli, rozhodně neházejte flintu do žita, nezačněte to prasit, můžete si třeba odpočinout pár dní, ale pokud třeba budete mít chuť a náladu, tak rozhodně mám tady pro vás milion návodů, jak můžete prostě doma makat a tu svoji formu si kurva udržet úplně v pohodě. Takže jdeme na to a jakmile to rozcvičíme, tak si povíme něco o tom sráčovi koronavirusovi. Jdeme makat!
Takže trénink máte odmakaný, já doufám, že vám ty záda i ty ramena pořádně hořejí, protože prostě není v tom rozdíl, jestli to budu cvičit ve fitku, nebo jestli to budu cvičit takhle doma tady s tím provizorním náčiním. Pořád prostě mi jde o to, aby jsem měl do vyčerpání, krátký pauzy, protože to jsou lehký váhy. 4 série na každý ten cvik. No, jo, 4 série na každý cvik a na každou svalovou partii, prostě 3 cviky. Jedu to prostě do vyčerpání, snažím se jít do vyčerpání. Klidně si k tomu můžete nastavit nějakou časomíru, abyste tam měli nějakou kontrolu nad sebou, abyste prostě v duchu nepočítali do 20, ale ve skutečnosti to nebyly 2,5 minuty, jo, takže můžete si klidně stáhnout nějakou časomíru někde na internetu, nějakou aplikaci, která vám to bude odpočítávat. Můžete to udělat jako intervalový trénink, kdy půl minuty cvičíte, půl minuty máte pauzu, ale a uvidíte, že budete prostě odpálený úplně stejně, jako kdybyste ve fitku makali na nějakých super extra high-tech strojích, jo? Úplně v klídečku, takhle to prostě dělám já a takhle to můžete v klidu dělat i vy. Každopádně budeme se teda podívat, jak to dopadlo ohledně té mojí karanténní situace, no a asi se budeme vrknout den, který jsem natáčel jako první z té mý karantény. Takže dneska je středa a situace se má tak. Já jsem od minulého týdne, v podstatě od minulého čtvrtka, každodenně v kontaktu s člověkem, který je pozitivní na COVID. To znamená, má to onemocnění COVID. To, že je pozitivní, vím od soboty od rána a díky tomu, že ten člověk mě uvedl jako jednoho z lidí, se kterýma je v kontaktu prostě, tak jsem samozřejmě v karanténě. Každopádně vtipný je, že ten člověk, který je teda onemocněný tím covidem, tak pravděpodobně byl nemocný, já nevím, protože nějakou dobu prostě v sobě ten vir jakoby máte. Je tam nějaká inkubační doba a údajně podle hygieny je ten člověk infekční ještě předtím, než má nějaký příznaky. To, že ten člověk měl nějaký příznaky, to jsem viděl někdy v pátek poprvé v podstatě. Každopádně je dost možný, že v sobě ten vir a tu nemoc měl ten člověk ještě předtím. No a to tím pádem znamená, že já jsem byl celou tu dobu jakoby s tím člověkem v kontaktu. O co by ty teda víme, že je ten člověk pozitivní. Jakmile jsem se to dozvěděl, tak od té doby prostě, když jsem s tím člověkem, tak nosím respirátor FFP2. Každopádně měl jsem být teda v té karanténě. Co je na tom vtipný a co mi na tom přijde teda komický je, že jakmile mě ten člověk uvedl do toho formuláře jako osobu, se kterou byl v kontaktu, tak mě měla kontaktovat hygiena a vyhlásit mi karanténu na nějakou dobu. Zatím se tak nestalo. Já jsem potom v pondělí se dovolal na centrálu hygienické stanice Praha a tam mi řekli, že toho mají prostě hodně a že mi můžou volat až do 3 pracovních dnů. Takže jsem si říkal, OK, teda je to v pohodě. Dneska je teda středa, je to ten poslední pracovní den, každopádně doteďka mi nikdo netelefonoval. A dá se říct, že kdyby záleželo na mě, tak já bych v podstatě do teďka mohl chodit do práce, protože mě nikdo oficiálně karanténu nevyhlásil, já jsem si ji teda vyhlásil sám, protože asi logicky nebudu chodit jakoby do práce, když jsem v kontaktu s někým, kdo je nemocnej. Vyhlásil jsem si tu karanténu sám, hnedka v pondělí jsem telefonoval svojí doktorce, která mi vypsala neschopenku a měl by jsem teda jít na ten test. S tím testováním to teďko funguje tak, že ten člověk, který je teda teďko pozitivní na ten covid, tak má 10denní karanténu a po těch 10 dnech už může normálně chodit do práce a normálně fungovat, protože údajně podle teda hygieny po těch 10 dnech už není nijak nakažlivý, i když má ještě nějaký příznaky třeba, takhle prostě už nevylučuje ten vir do okolí a není nijak infekční pro ostatní lidi, čili není nebezpečný a může normálně fungovat. Já mám mít teďko podle nějakých nových pravidel na test nejdřív 5. den od pozitivního výsledku toho člověka, od kterého by jsem to mohl případně chytnout. To znamená, pro mě to znamená, v sobotu byla ta osoba pozitivní a pro mě to znamená, že na ten test můžu jít nejdřív zítra. No, takže to je tak. Každopádně, mělo by to fungovat tak, že ta hygiena by vám teda měla volat, že teda vám vyhlašuje tu karanténu, která teda je na 10 dní od pozitivity toho člověka, pokud nebudu sám pozitivní. To znamená, pokud budu negativní, tak někdy příští středu by se mohl jít do práce. Pokud budu pozitivní, tak se to prodlužuje na 14 dní, myslím. No, nebo na respektive na 10 dní zase od mojí pozitivity. No, takže prostě je to úplně blázinec, je to úplně halus. A
Jakmile vám ta hygiena zavolá, že jste teda v té karanténě, vy máte zavolat svým doktorovi, nechat si vypsat tu neschopenku a zároveň by vás ten váš lékař měl objednat na ten test na ten COVID, díky kterému vy budete v nějakém tom centrálním systému a nebudete muset za to testování platit, protože jinak standardně to pro plátce stojí nějakých 1700 nejmí. Mě tím, že ta karanténa teda nevolala, já jsem řekl svojí doktorce teda, že potřebuju tu neschopenku a potřebuju ten test na ten COVID, ať mi zadá do toho systému, ale bylo mi sděleno, že jim ten systém nefunguje a že mám počkat na to, až mi zavolá ta karanténa a požádat je, aby mě na ten test objednali, protože to můžou udělat i oni. Každopádně tím, že mi do teďka nevolali, tak jsem prostě byl v prdeli a dneska jsem to zařídil tak, že jsem se všemožně snažil dovolat prostě nějaký prostě hygieny. Je to téměř nemožný, ty linky jsou obsazený. Volal jsem na nějakou Prahu 6 a tak dále, na centrálu, všude mě různě přepojovali potom, nebo jsem se nedovolal. Nakonec jsem se dovolal nějaký paní, která má na starost teda Prahu 6. Řekla mi teda ale nakonec, že spadám pod Prahu 5, ta moje městská část Řepy, že spadám pod Prahu 5, ale že teda mě do toho systému může zadat. Takže mě zadala do toho systému a já jsem se následně objednal na test na pátek do Motola na ten test v tom autě, aby jsem nemusel někde čekat frontu nebo aby jsem někde nemusel stát mezi lidma, tak jsem se tam objednal, protože Motol umožňuje to testování v tom autě, že tam prostě jenom projedete tím stanem. Volal jsem tam dneska, mají na každého člověka 5 minut, takže to je opravdu mžik. A objednal jsem se termín na pátek na někdy na 7.30 ráno, abych to měl brzo za sebou. Takže v pátek 7.30 bych měl být na ten test, měl bych se potom dozvědět ten výsledek někdy během toho víkendu. Pokud budu pozitivní, tak je to rychle. Pokud bych byl negativní, tak klidně mě ani nedají vidět a zase se tam budu muset zavolat. Takže jsem teda už skoro týden v kontaktu s tím pozitivním člověkem a musím říct, že dneska ráno, od dnešního rána, začínám cítit rýmu a takový tlak prostě do ksichtu a za očíma, no, měl jsem 37,2, mírně zvýšenou teplotu, já to takhle standardně nemývám, mývám stabilně prostě nějakých 36,7, dneska ráno, nebo teda před chvilkou jsem měl takhle mírně zvýšenou asi od té začínající rýmy. A co je na tom zase vtipnýho, všude vám říkají nebo na internetu píšou, že ten COVID se neprojevuje rýmou, no, ale ten člověk, který je pozitivní, tak mu to začalo rýmou a mě to teďko pravděpodobně teda taky začíná rýmou, takže může to být blbá náhoda, že jsem jenom někde nastydnul, ale předpokládám, že i když jsem měl ten respirátor, tak pravděpodobně týdny předtím, protože ta inkubační doba pro toho COVIDu je 5 až 10 dní, tak pravděpodobně už to na mě jde, no. Takže jsem na to zvědavej, v ten pátek teda uvidím, co ten test. Budu doufat, že vám to budu nějak moc natočit, protože z toho auta to bude zážitek, už se těším na ty skafandráky, takže uvidíme, co zítra, no. Tak, děcka, máme tady čtvrtek. Ten dnešní den cítím se trošku hůř, k tomu rýmu nějakou jako extrém nemám, jako trošku mi tam protékají ty soply, ale nic zásadního, každopádně asi, já nevím, jestli je to tím, jak mi tam protékají ty soply nebo čím, ale trošku začínám cítit ten krk, což není úplně příjemný. A cítím, že mám asi nějak zvýšenou tu teplotu, ale já nemám úplně teploměr, takže to jako nevím v podstatě. Ale cítím jakoby trošku ty bolesti těch kloubů a úplně brutálně mě začalo bolet to rameno, který já mám jakoby takový problematický, takže je jasný, že jak to tělo bojuje s něčím, tak se mi vozívají takový ty zranění, který standardně úplně tolik nebolí, ale teďko to rameno, tady nějaký ten úpon té přední hlavy deltový, tak mi tam dává nějak zabrat, takže nic moc. Každopádně, včera byl ten třetí pracovní den, to znamená včera byla ta středa, který byl ten poslední den, kdy se mi měla jako údajně ozvat ta hygiena, aby mě teda vyhlásila tu karanténu. Každopádně se to nestalo, takže jak jsem předpokládal, asi to mají hodně, nebo já nevím, jak to teďko funguje, jestli vám vůbec mají volat, ale zase na druhou stranu, kdo mi má vyhlašovat tu karanténu, nebo když potřebuju ten test, jako nevím. Takže mi teda nevolali, každopádně zítra ráno jdu na ten test, mám tam 7.30, takže zase se vám ozvu zítra ráno, jestli jak to vypadá s tím mým stavem. Měl bych teď ještě natočit nějaký video nohou, dokud ještě mám nějakou energii, ale cítím už se takový chcíplej, takže nemám úplně na to moc náladu, ale přece jenom dokud jakoby ještě nějakou energii mám, tak ještě zkusím něco natočit. No, takže dneska čtvrtek, no, uvidíme co zítra. Takže děcka, je pátek ráno, já se chystám teda na ten odběr, na ten COVID test do toho Motola. Teda, jak jsem říkal, už
ve středu, tak je to ten drive-in, takže budu jenom v tom autě. Zkusím tam něco natočit, ale nejsem zase úplně ještě takový ostřílený, aby jsem tam úplně máchal kamerou, vole, před těma kosmonautama. Takže nevím, možná něco vyfotím, jenom uvidím, abyste viděli, jak tam jenom tak zhruba vypadá. Každopádně je brzo ráno, je 6:45, necítím se nějak jakoby jinak zvlášť oproti třeba včerejšku, trošku ráno, když se probudím, tak mě trošku víc cítím ten krk, ale to je asi jenom proto, že se mi tam usazuje ten bordel z toho nosu. Stačí se napít horkýho čaje a ono se to uvolní, takže to je OK. Takže dám vám vědět zase, jak probíhal ten test. Doufám, že v tom systému jsem zanesený správně, protože minule, když jsem byl na těch testech, tak jsem si měl problém, protože moje doktorka mě tam zadala nějak špatně. Já jsem čekal 2 hodiny ve frontě a nakonec mi tam řekli, že tam nejsem a musel jsem jít do prdele a řešit to prostě znova. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Teď doufám, že všechno bude OK. Dám vám zase vědět, až se vrátím domů. Takže testování mám za sebou, jsem teda zpátky. Proběhlo to celkem jednoduše, byl jsem tam objednaný teda na tu 7:30, to znamená na 7:30. Byl jsem tam teda o něco dřív, takže jsem tam musel potom čekat mimo jakoby tu oblast, kde se to testuje. Já vám sem dám nějaký fotky, a protože úplně jsem tam nenatáčel, protože přece jenom, jak jsem říkal, je to takový, nevím, no, nejsem takový ostřílený youtuber ještě, aby jsem tam něco takhle natáčel, jak mi strkají špaly do rypáku. Takže potom jsem tam v 7:25 jsem tam vzal do toho areálu nebo do toho místa, kde se tam zajíždí, jakoby do toho stanu. A ačkoliv jsem to objednání toho testu dělal přes internet, dělal jsem to online a vyplňoval jsem tam všechny možné údaje od praktické lékařky, od rodných čísel, adres a takovým blablabla. Tak stejně jsem tam musel před tím samotným testem ještě vyplnit nějaký formulář, takže pokud nechcete používat jejich tušku ohmatanou, tak si vemte nějakou svoji určitě. No a potom ten test proběhnul už jako rup šup, to je hnedka. Tady rozdíl oproti tomu, když mě třeba testovali minule ve Žlutých lázních, když jsem byl minule v karanténě, tak tam mi strkali tu špejli do obou dvou těch nosních dírek, tady mi strkali tu špejli taky do obou dvou nosních dírek a pak ještě druhou špejli do krku, takže tady to dělali takhle ještě z té huby. No. Takže bylo to úplně v pohodě, není to nic bolestivého nebo něco, čeho byste se měli bát určitě, protože na internetu jsem četl úplně spoustu strašidelných scénářů a jak někomu tek mozkomíšní mok pomalu úplně z nosu, no prostě ptákoviny dětské, ale fakt na tady to nekoukejte, nečtěte to, prostě to jenom lochtá a je to trošku nepříjemný, že to jakoby může trošku štípat, jakoby, že až, že to lochtá až jako do takového štípání. Ale nic jako hroznýho to není, nějak to nebolí, nějak vás to nenutí jako ucukávat nebo se tomu vyhejbat nebo tam někomu dávat pěstí, jak vás to bolí. Jo? V žádném případě je to pohodička, zvládne to úplně každý. Takže dneska teda pátek, jsem testovaný, uvidíme, za jak dlouho mi přijdou ty výsledky. Říkali mi tam do 48 hodin a že to bude i dřív každopádně. Možná teda, pravděpodobně, že většinou to posílají prostě dřív. Takže uvidíme, no. No a teda, dneska je sobota, děcka, a jak jste viděli, včera teda ráno jsem byl na těch testech v tom drive-inu a protože jsem byl v tom motole, nebo nevím, jestli to bylo v tom motole, protože já už jsem jednou v karanténě byl, někdy před měsícem, bylo to úplně v pohodě a tam jsem byl na testech dvou, byl jsem, protože dřív se to ještě dělalo, že se dělali dva testy, jeden ten začáteční a další po nějakých 5 dnech, prostě nevím, jak to měli vymyšlený, než zase samozřejmě zjistili nějaký inkubační doby a infekční doby, vole, nebo infikovanost toho viru, no prostě ptákoviny, vole, ta hygiena, furt si vymýšlí ze dne na něco novýho, to víte. Každopádně mě překvapilo, že předtím, když jsem byl v těch Žlutých lázních na tom testování v té minulé karanténě, tak ty vole, tam to trvalo dlouho, tam mi dali ten výsledek někdy za 2 dny, nebo respektive musel jsem se tam dokonce zavolat, oni mi ani nedali vědět, já jsem se musel pracně dovolávat někam na hygienu Prahy 6, aby mi řekli ten výsledek. Bylo úplně brutálně těžký se tam dovolat, volal jsem tam snad ty vole hodinu, než to někdo zvednul, protože tam bylo většině obsazeno a se tam volá miliarda lidí samozřejmě. No a potom, když jsem se tam dovolal, tak mi teprve řekli teda, že jsem negativní, ale jinak oni by mi snad ani nedali vědět, nebo co? A až ten druhý test, ten mi napsali zprávu, že prostě jsem negativní. Každopádně, teďko jsem byl v tom motole a co mě překvapilo, já už jsem to teda včera nenatáčel, ale normálně mi s tím, že to asi je ta nemocnice, nebo že motol to má nějaký rychlejší, nebo nevím, nebo jestli teďko už to má nějaký přísnější, nebo mají větší kapacitu prostě těch lidí, kteří to dělají a kteří to stíhají obvolávat, nebo psát SMSky těm lidem. Každopádně výsledek toho testu mi dali vidět už včera. Já už jsem vám to teda natáčel, protože už bylo
No já, pozdě, nebylo pozdě, já jsem tam byl, vemte si, já jsem tam byl v 7:30 ráno a oni mi normálně už ve 3 hodiny snad, no myslím, že to bylo ve 3 hodiny. Ve 3 hodiny už mi přišla zpráva s tím výsledkem toho testu. Takže to bylo mega rychlý teda, úplně mega rychlý. No a jak asi jsem jakoby tušil, tak díky tomu, jakou mám prostě, jak bych to řekl, no prostě díky té mojí pozitivní povaze, jako díky tomu mýmu pozitivnímu postoji k tomu světu a k tomu životu, tak jsem i pozitivní v tom testu, no. Takže poslali mi tady tu zprávu, ty vole, jo, normálně, a zjistil jsem teda, že jsem pozitivní. No, já jsem to trochu tušil, protože samozřejmě s tím člověkem nakaženým jsem trávil spoustu času. Navíc se mi už objevily ty příznaky, jak jsem vám říkal v těch minulých dnech, to znamená, že ta rýma, dneska je teda sobota ráno, tu rýmu tam cítím jenom málo, jakoby v tom nose, nějaký pálení v tom nose, ale vždycky ráno mě škrábe víc, už jakoby v tom krku cítím, jak mi to klesá, že nejdřív jsem to cítil, jakoby tam nahoře na tom patře, jakoby v tom krku, a teďko už mi to klesá trošku níž, už to mám někde tady. Pomáhá mi teda na to pít nějaký teplý čaj, koupil jsem si nějaký bylinej čaj na plíce a na kašel. Asi nejsou úplně zázrační ty bylinky, ale spíš jde o to, že to teplý mi prostě uklidňuje ten krk, takže se cítím na ten krk mnohem líp teda. No a občas nějaká bolest hlavy, a to jsem vám zapomněl říct, že když jsem natáčel ten první den, tak jeden úplně z těch prvních příznaků ještě před tou rýmou, ten den, tak mě v podstatě úplně brutálně bolela hlava, teda celý den v podstatě se dá říct, a vůbec mi na to nepomáhaly ty prášky. Já jsem sežral vole snad 3 ibalginy, protože mě potom z té bolesti té hlavy úplně špatně potom u žaludku, takže já si na to vždycky beru prášek, když už je to nějaký extrémní, a teďko to bylo teda hodně a ty prášky mi vůbec nepomohly. Ten ibalgin vždycky mi pomůže, protože to je vole taková droga, vole taková chemie, že tam to snad pomáhá každému. Já to nějak neřeším jako nějaký nežádoucí účinky, takže mě ten ibalgin na nic nevadí, ale tady mi to nepomohlo. Měl jsem 3, od rána jsem žral ty vole a nic prostě. Nepomohlo mi to, bolelo mě to furt. Druhý den ráno ještě mě to trochu bolelo, vzal jsem si nějaký prášek, pak to teprve nějak se uvolnilo, ale potom jsem četl na internetu a říkali mi známí, že tady ta bolest hlavy, na kterou nepomáhá ten prášek, je jedna z prvních příznaků právě toho onemocnění toho covidu. No. Takže to jsem jakoby měl. Tam jsem zatím jakoby netušil. Furt jsem si věřil, ty vole, že jsem kurva Superman a že tady toho sráče, vole, od sebe dokážu nějak odkopat, ale hovno, ty vole. Zklamal jsem, selhal jsem, ty vole. Musím, vole, víc makat asi, nebo já nevím. Možná musím mít víc zeleniny. Takže žerte zeleninu, žerte vitamíny, jo, pomáhá to. No. Takže tak, takže dneska je ta sobota teda a žádný přihoršení jakoby tam necítím, spíš si myslím, že už to bude jenom lepší, no. Takže tak, takže tak. Ohledně toho cvičení samozřejmě, já si takhle něco jakoby odcvičím, no, ale tím, že nejsem úplně fresh, nejsem úplně v kondici, tak samozřejmě to cvičím jakoby jenom takhle s těma lehčíma váhama, i mi to takhle vyhovuje prostě, že úplně to tam tak nehrotím, spíš mi vyhovuje, nebo prostě cítím se vždycky líp, já nevím, jak to máte vy, ale já když jakoby jsem nemocnej nebo něco na mě leze a zacvičím si takový trošku jakoby kardiovější trénink, kdy mám trošku větší tu tepovku a trošku více spotím, tak potom se cítím jako líp, jo. Rozhodně se cítím potom líp po tom tréninku, než kdyby jsem jakoby necvičil, i když oni to nedoporučujou, většina lidí mě od toho odrazuje, ale prostě já na tady to seru a koukám na to, co cítím já jakoby vždycky, a po tom tréninku já se prostě cítím líp. Každopádně, vy to neskoušejte, nedoporučujou to, je to individuální, takže neberte to jako, že vám radím, že máte makat, jo. Takže dneska je teda ta sobota, každopádně očekávám nějaký, jak jste mohli číst i v té SMSce, psali tam, že mě bude kontaktovat ta hygienická stanice ohledně nějakého trasování nebo nějakých mých, jak se tomu říká, nebo ohledně nějakých mých projevů té nemoci, aby mě nějak jakoby asi ohledně toho zkoumali. Každopádně nikdo mi nevolal a podle toho, jak mě kontaktovali i s tím vyhlášením té karantény, jakože mě nekontaktovali, tak předpokládám, že mi ani nikdo volat nebude. Takže myslím si, že těžce nestíhají, protože jak můžete i vidět na internetu nebo ve zprávách, těch případů, těch nakažených je každý den úplně miliarda, takže já si myslím, že oni mají co dělat. No. Takže to je tak, kdyby mi náhodou volali, tak určitě vám sem ještě dám nějakou aktualizovanou informaci ohledně toho, co mi řekli, protože by jsem se jich určitě chtěl zeptat na to, jak to potom bude fungovat, jestli budu muset jít na nějaký další test, než půjdu do práce, nebo jak to potom bude třeba s mojí imunitou, potom co se uzdravím a tak dále, nebo jak dlouho jsem infekční a tak, protože
předpokládám, že tady ty informace oni budou vidět. No. Každopádně, pokud mi teda ta hygiena nezatelefonuje, pokud mi teda nezavolají, tak já každopádně tak jako tak, protože jsem byl teda testovaný, tak musím v pondělí zavolat svoji lékařce, protože jí musím oznámit jakoby výsledek toho testu, i když ona by ho tam měla taky asi jakoby dostat, nebo já nevím, jak to funguje. Každopádně mám jí zavolat s těma výsledkama teda toho testu. No a pochopitelně já doufám, že když mi ta hygiena nezavolá, takže ta doktorka nebude schopná říct, jak dlouho vlastně mám být teda potom v té karanténě a co mám vlastně dál dělat. Protože údajně teda, jak už jsem to zmiňoval, by to mělo být tak, že bych měl být 10 dní od té mojí pozitivity prostě doma. No. Takže uvidíme a jsem zvědavej se rád, co mi ta doktorka v pondělí, až jí budu telefonovat, řekne. Zatím teda nikdo nevolal, uvidíme, co bude dál. Takže to je takhle, takže já doufám, že vám tady ty informace ohledně tady toho aspoň trošku pomohly, že nebudete nervózní a nebudete se bát, když se vám náhodou něco podobného přihodí, že se nebudete bát toho testování, protože to je opravdu zbytečný, vůbec o nic nejde, není to nic hroznýho, co byste nemohli zvládnout nebo co byste nevydrželi, absolutně ne, je to pohodička. No a budu vám všem přát, který se do takovýhle situace jako já dostanete, abyste měli co nejlehčí průběh, nebo ideálně, abyste to vůbec necítili, protože samozřejmě může to být i horší, než jaký to teď momentálně cítím já. Takže budeme si všichni držet palce dohromady. Samozřejmě teďko noste prostě ty roušky, no, co se dá dělat, ty vole. Teďko všechny nás zavřou doma asi, takže když budete mít chuť, zamakejte si. Samozřejmě neříkám, že musíte za každou cenu prostě všichni makat jako doma, jo. Prostě já chápu absolutně, že někomu z vás se chce, někomu se nechce. Jenom doufám, že tady ten můj kanál všeobecně pro vás může být motivace, že když už se rozhodnete, že se třeba do něčeho dokopete, tak aspoň budete vědět, jak na to, a budete mít jistotu, že můžete mít výsledky. Takže rozhodně sledujte dál můj kanál Svaly doma, nezapomeňte se podívat i na můj Instagram Svaly doma, kde můžete najít nějaký další tipy a triky, jak můžete cvičit doma. Hodně teďko dávám do storíček nějaký jednoduchý příklady cviků na různý svalový partie, tak určitě ten můj Instagram zkoukněte. No a rozhodně nezapomeňte odebírat můj kanál Svaly doma, protože mě tak budete prostě dobrý, protože Svaly doma, to je nejlepší kanál na cvičení doma a teďko se vám to bude kurva hodit. Ne, že bych to byl nadšenej, ale víte co, nepřeju to nikomu. Hele, děcka, mějte se krásně, uvidíme se zase příští neděli, kdybych náhodou věděl nějaký další info bližší, tak vám určitě sem něco dohodím, protože já to budu stříhat tady to zítra ráno, takže pokud mi dneska něco řeknou novýho, tak určitě to budete vědět a v tom videu to bude. Takže mějte se krásně a těpéro! Jo, ale nehraj si se mnou, ti říkám, vole. Ty krávo, vole. No, tak jsem se lhal, no.